Zdravíčko. Vítám vás všechny u streamu Nauč mě IT. A Nauč mě IT si připravilo tenhle stream pro juniory a rozhodli jsme se, že budeme pravidelně každý dva týdny streamovat různý témata, různý speakři, nebude to jenom o nás. A protože tentokrát jsem speaker já a připravil jsem si pro vás přednášku, tak tady mám výpomoc, spoluzakladatelku Nauč mě IT, Liu Hemalovou, která nás provede dnešním večerem. Ahoj, děkuji Petře za představení a uvedení Nauč mě. A než se vrhneme na první přednášku, chci vás seznámit s průběhem našich streamů. Prvních pár minut uvedeme přednášejícího, následně bude 45-minutová přednáška, která bude zakončena 15 minutama Q&A otázek, s tím, že pokládejte otázky do Slido, protože streamujeme na více platform a nebudeme stíhat číst chat a byli bychom rádi, kdyby to bylo na jednom místě. Na konci, potom co ukončíme stream, se přesuneme do Discordu, kde bude pokračovat diskuze. Přesně tak. A já bych ještě poprosil, protože na závěr speaker, který bude za měsíc, tak si chce nechat odhlasovat téma vám, co vás zajímá. Takže na závěr po Q&A bude ještě formulář přes Slido opět hlasování, kdy se vybere téma, které bude za měsíc. Prezentovat bude Lukáš Caha, což je zakladatel firmy Euclid. Dostaneme se k tomu na závěr. Já bych vás chtěla poprosit, protože si budeme tykat, chtěla bych vás poprosit, abyste nám také tykali a doufám, že vám to vadit nebude. Tak teď už nejspíše nastal čas se přesunout k přednášce. Tak Petře, jsi připravený? Jsem připravený. Tak můžeme začít. Tak jo. Přednáška je na téma, co můžu udělat jako junior, abych získal práci. S tím, že jsem si dovolil ji rozdělit do několika částí. Nejdřív se podíváme na nějaké rozdělení těch typů, protože kategorií a možností je hned několik. Potom tak máme nějaké speciální typy, které jsou podmíněné třeba tím, že už jste měli alespoň jednu práci v IT. A přejdeme na samotné typy. A na závěr si dáme nějaké shrnutí toho, co je vlastně důležité a na co je potřeba nezapomenout, když už se do toho pustím. A potom tak bude následovat Q&A. Tam se opět připojí Lia, která bude moderovat. Otázka se objeví vždycky dole na obrazovce při streamu. Tak. Typy jsem rozdělil na tři kategorie. Je tam úplný základ, který si myslím, že by měl mít v podstatě každý. A těch typů je spíš méně, protože tam toho není tolik. A potom se iteruje dál, v podstatě na nich stavíme. Potom máme nějaké pokročilejší typy, těch už je celá řada. A v podstatě z té kategorie pokročilých, tak to není o tom, že musíte splnit absolutně všechno, ale hodí se toho splnit co nejvíc, protože vám to pomůže získat práci. A kategorie expertních typů, tak to už jsou fakt vychytávky, ke kterým se dopracuje člověk časem a často to nevídám ani u všech lidí, kteří jsou na trhu třeba 5 let. Takže tam si není třeba lámat hlavu, že se nám to třeba nedaří, nebo že to nemám všechno vymazlené tak, jak bych chtěl. K tomu se člověk propracuje. A není to žádná překážka v získání práce. Tak, udělal jsem tuhle prezentaci interaktivní, ať si nějakým způsobem sugerujeme víc do hlavy, co jsme se naučili a tak dále. Takže přímo v této prezentaci bude Slido a živě uvidíte normálně hlasování o tom, jak hlasovali ostatní a po nějaké chvíli od hlasování se přesuneme dál.
Tak, tady nechám chvilku screen na Slido, kam se můžete připojit už teď. Můžete tam pokládat otázky kdykoliv v průběhu. Na závěr se jim budeme věnovat. A zároveň v téhle prezentaci, když dojdeme do té části, kdy se bude hlasovat přes Slido, tak se tam opět objeví slide. Budou tam živé výsledky a bude tam QR kód pro připojení se, ať mohou i později připojení účastníci hlasovat a případně pokládat další otázky. Takže se netřeba ničeho bát, kdykoliv se můžete v průběhu připojit do Slido. Tak, o čem to vlastně je? Nedáváme tady tipy na to, jak ten profil vymazlit, abyste získali co nejvíc peněz, protože často junior je rád, že získá práci, která mu dává smysl a nepotřebuje si klást podmínky, aby začínal s nástupním platem 60-70 tisíc, ale spíš potřebuje dostat zpětnou vazbu, aby mohl iterovat a postupně se dostat k tomu, že si třeba i on bude klást podmínky. Tak, kategorie základních typů, úplně ty obecné typy, tak první typ je LinkedIn profil. Za mě naprostý základ, dneska tak se přes LinkedIn získává většina prací a kdo v podstatě na LinkedInu není, tak jakoby nežil. Minimálně co se týče pracovního života. Tam je tam možnost jednak práce inzerovat a hlavně také možnost se s těma firmama seznámit, získat o nich informace a tak dále a případně s nimi komunikovat. Potom další základní typ. Práci nezískáte, alespoň ze začátku, nijak jinak, než že se budete hlásit na nabídky. Prakticky je velice jako nepravděpodobné, abyste získali práci bez toho, abyste odeslali jediné CVčko. Je potřeba se hlásit. To zase souvisí s LinkedInem. Na LinkedInu je spousta nabídek. Nejsou jenom zahraniční. I spousta českých firm tam inzeruje. Ne všichni využívají vyloženě pracovní portál LinkedInu, kde se vyloženě celé nabídky specifikují, ale minimálně rekrutéři tam dávají příspěvky, na které je možné zareagovat a tím se přihlásit na nějakou nabídku, dostat se už do kontaktu a pak v tom pokračovat. Je fajn, když máte nějakou představu. Můžete samozřejmě při tom hlášení se na nabídky udělat kobercový nálet a zkusit to poslat na datového analytika, tady pak na backend, na frontend a na UXáka, na všechno, ale ta pravděpodobnost, že získáte práci, když uděláte takovýhle kobercový nálet, se značně sníží a taky můžete skončit u toho, že nebudete mít vůbec práci, která je nějakým způsobem naplňující a zajímavá. Tak, poslední úplně základní tip je životopis. Je to neskutečně propírané téma, najdete spoustu typů, spoustu variant, projdeme si jenom ty základy. Tak, věc, na kterou jsem narazil teprve nedávno, nenapadlo mě, že by to bylo nějak jako jinak, ale používejte vhodný formát, to znamená A4. Když máte CVčko v nějakým americkým formátu nebo jako A3, může se stát, že si to někdo chce vytisknout a potom se to špatně naškáluje, nebo to naopak bude neúplný a tak dále. Nemusí to udělat dobrý dojem. Potom druhá věc, která souvisí s formátem, tak je PDF-ko. Když budete mít CVčko jako Wordový dokument nebo jako cokoliv jiného, tak se může stát, že se rozhodí to formátování. Někdo si to stáhne, pokusí se to vytisknout, bude to vypadat úplně jinak, než jste zamýšleli a o vás to bude dělat špatný obraz. Když to PDF, to si uloží i fonty a nemusíte se vůbec ničeho bát, že by byl nějaký problém s tím, jak váš životopis vypadá. V životopisu na sebe mějte kontakt. Může se k tomu životopisu dostat někdo, kdo si vás přímo nespojí. Například některé agentury tak to přeposílají a některé to teda zaslepují, aby se nemohla firma dostat přímo k tomu kandidátovi a třeba obejít tu agenturu,
ale i tak je ten kontakt vhodné mít i v životopise. Ne vždycky je ten člověk, který ten životopis čte, tím samým člověkem, který se vám ozval a může pak se chtít ozvat později, na něco se doptat, a ten kontakt je zkrátka základ. Zároveň u toho kontaktu zmíním důležitou věc. Když už ten životopis máte, tak často na něj může reagovat i někdo, kdo není z České republiky nebo třeba nemá české telefonní číslo, takže vždycky dávejte telefon s předvolbou, protože jinak je velice obtížné dohledat, pod jakým číslem vám mají dovolat. Případně ještě jako další taková perlička je, když jste Slováci v Česku a dáte tam slovenské číslo bez předvolby, tak to ne každého napadne. Berte životopis jako něco, kde se chcete prodat. Je to váš reklamní letáček, jak skvěle napsal Honza Javorek do příručky Junior Guru, a životopis slouží jako vaše výstavní skříň. Může se stát, že jste měli třeba pauzu v kariéře nebo něco. To, že to tam bude, ještě není špatně, ale vždycky nad tím přemýšlejte tak, abyste sami sebe prodali a dostali se nějak jako do popředí těch firem, do zájmu, a oni vás nezahodili hnedka na první dobrou. Jak už jsem zmínil Junior Guru, tak součástí téhle skvělé příručky její kategorie s tipy na psaní životopisu. Je to obsáhlé a zároveň mají i vlastní Discord, kde vám spousta ochotných lidí poradí, dají tipy na vylepšení CVčka, zpětnou vazbu na už existující, a vy tak získáte skutečně vymástrované CVčko, které fakt dobře prodává. Tak, nastal čas na Slido. Podíváme se na to, co z toho už splňujete, a můžete hlasovat teď. Já vidím, že suverénně vede LinkedIn. Jak jsem říkal, je to ta nejzásadnější věc, a třeba hnedka druhá možnost mít představu, tak je sice fajný mít, ale to, že s něčím začnete, neznamená, že u toho musíte skončit. Já jsem začínal například jako full stack vývojář, dělal jsem PHPčko a JavaScript. To mi právě ukázalo, že PHPčko dělat nechci už nikdy v životě. Takže jsem se postupně propracoval k tomu, že jsem čistě frontendák, a až zpátky jsem se teďko minulý rok dostal k tomu, že dělám full stack, ale už jenom výhradně v JavaScriptu. Takže není žádný problém tu představu mít a pak ji změnit. Důležité je ji mít a pak se třeba dostat k tomu, abych věděl, co mě baví, i s tím, co naberu za zkušenosti. Životopis je důležitý, a hlášení na nabídky, to může přijít v čase. Teď to může být trošku náročnější, ale to by bylo na samostatnou přednášku. Kdybyste to náhodou chtěli řešit do hloubky, tak je tady právě buď náš Discord nebo Junior Guru Klub, kde se tomu obojímu věnujeme. Tak, vzhůru na pokročilé typy. Tady už těch kategorií a možností bude víc. První tak je nějaká sebeprezentace, jak se ukazujeme světu. Za mě mít vícejazyčný LinkedIn je takový jako základ v tom ohledu, že angličtina a čeština jsou přítomné i na našem trhu. Není tak zásadní přidávat další jazyky, jako třeba němčinu,
ale když ji umíte, tak to není vůbec na škodu. Jenom si dejte pozor, abyste ten LinkedIn měli ve více jazycích synchronní. Stalo se jednomu našemu studentovi, že omylem v angličtině měl práci svářeče jako práci frontendáka a pak se mu ozývali, že mají pro něj super nabídku na nějakého tech leada, protože má přece 3 roky zkušeností, což bylo nemilé a on pak působil jako nějaký lhář, což vůbec nedávalo smysl a byl zmatený z toho, proč se mu ozývají lidi, že pro něj mají nabídky na seniora. Takže vícejazyčný profil je fakt zásadní, ale je tam potřeba si na to dát pozor a zároveň LinkedIn to nemá úplně dokonale. Vy si nemůžete vybrat jiný obrázek, jinou úvodní fotku nebo třeba nějaké ocenění, tak ty LinkedIn nepodporuje ve více jazycích, takže se musíte vždycky rozhodnout, co bude ten váš jazyk, který budete primárně používat. Nemusí to být vždycky jazyk, který máte, ve kterém komunikujete, pokud třeba píšete příspěvky nebo komentujete, ale ještě lepší je, když to máte všechno sjednocené. Tak, na LinkedInu si můžete dát odkaz na životopis. Přímo pod vaším jménem je potřeba mít zapnutý mod tvůrce, tak je možné si tam vyplnit odkaz, může to být na životopis, může to být na vaše portfolio, ale takhle je ten váš životopis snadno dostupný, kdokoliv se podívá na váš profil, tak ho vidí. Ještě taková třešinka na dortu je, když použijete třeba službu od Google, která vám měří to, jak moc lidi na ten odkaz chodí a vy pak získáváte i zpětnou vazbu, jestli vůbec ten profil na LinkedInu slouží k prokliknutí na životopis nebo se vám ozývají jenom ze zpráv. A můžete takhle získávat data a vědět, na čem zapracovat, kde se posunout. Tak, co se týče té sebeprezentace, tak je možné, že jste získali technické znalosti i tam, kde to nebyla čistě IT práce. Například právě Patrik, který nám to tady manažuje, tak dělal správce e-shopu a tam musel pracovat s popiskem produktů, což v případě tohoto e-shopu znamenalo, že musel používat i HTML a CSS, takže to je rozhodně technická znalost, která se hodí v případě, že by se hlásil na frontend vývojáře nebo nějakého kodéra a už byl ve styku s něčím technickým. Takže se zkuste zamyslet nad tím, jak moc jste přišli do styku s technickými záležitostmi v rámci vašeho minulého působení. V případě, že měníte kariéru, tak je tady velká šance, že jste aspoň něco dělali. Ony i třeba kontingenční tabulky v Excelu nebo nějaké složitější mechanismy se docela blíží nějakému jako programování, takže není na škodu to tam uvést, i když doba, kdy jsme uváděli práci s Wordem do životopisu jako nějaký super skill, už je dávno pryč. Tak v případě, že to správně prodáme, protože jak jsem říkal, životopis je náš letáček, tak to může působit velice dobře a oni pak získají nějaké povědomí o tom, s čím už máte aspoň okrajové zkušenosti. Tak, motivační dopis. Já to mám záměrně v uvozovkách, protože poslední dobou tak se hodně řeší, že motivační dopisy vlastně nikdo nečte. Ale já to beru jako záležitost toho, jak vůbec komunikujete. Pokud vám někdo napíše na LinkedInu a vy mu rozepíšete něco o sobě, tak je to jakási forma toho motivačního dopisu. Ten člověk už si tvoří nějaký dojem o vás a vy to můžete použít jako výhodu k tomu, abyste vyčnívali, abyste byli hezky vidět a on si vás zapamatoval. To samé, tak kratoučká forma motivačního dopisu je nějaký odstaveček ve vašem životopise. Je o tom rozepsáno hezky právě zase na Junior Guru životopis, souhrn, tak tam se můžete podívat, co to znamená něco takového do svého životopisu zahrnout a případně to mít i na LinkedInu v sekci o vás, jak jste se k tomu dostali, co vás baví, jak se pravidelně učíte. Je to spousta možností a opět je cíl nějakým způsobem získat ten zájem té firmy
abyste měli možnost jít třeba na pohovor. To, že to nedopadne, ještě neznamená, že to bylo k ničemu, protože i zpětná vazba je velice hodnotná. Tak, mít GitHub je další zásadní věc. Samozřejmě myslete na to, že když si tvoříte svůj GitHub profil, tak je velká šance, že ten profil budete používat dlouhou dobu. Proto si nedávejte jméno jako sexy koťátko 69, ale zamyslete se nad tím, jestli máte třeba nějakou přezdívku, nebo pokud máte jméno, které ještě není zabrané, tak je naprosto v pořádku si tam dát třeba petr.glaser nebo s pomlčkou, nevím, jak teď má GitHub podmínky pro username. Zároveň na ten GitHub, když už ho máte vytvořený, tak tam nedávejte každý tutoriál, co jste prošli. To, že se podíváte na YouTube a jdete krok po kroku, bez toho, abyste vůbec ten kód psali, často jenom kopírujete, tak když to budete dávat na GitHub, tak to může působit spíš špatným dojmem, pokud ten tutoriál je skutečně následovaný krok za krokem a není tam žádná vaše dovednost, protože v tu chvíli se v podstatě dostáváme do takového tutoriálového pekla a nemusí to vůbec nic vypovídat o tom, že jsme schopni ty znalosti aplikovat v realitě. Nebojte se ale na druhou stranu ukázat i základy, protože nejlepší způsob je, když bude vidět váš progres. Takže i nějaká webovka, která je jenom v HTML základních CSS-kách, tak může ukázat, že tohle jste dělali před měsícem a teďkom už, protože jste tomu věnovali spoustu času, tak teď už tam máte krásné menu v JavaScriptu, animace, nebo už jste dokonce přešli na React. Není potřeba se bát a ty základy naopak velice dobře ilustrují, že se posouváte, že se učíte. Takže se rozhodně nebojte jít hezky od píky od začátku. Tak. Komunita. No, účast na akcích, já jsem o tom psal několik příspěvků, myslím si, že už jenom to, že chodím na akce, je extrémně důležité, protože tam poznám nové lidi, nasaju nové informace, ale hlavně, i když jste začátečníci a nerozumíte tomu, co se tam přesně říká, tak vám to třeba podvědomě utkví v paměti a vy, když potom budete řešit podobný problém, tak si řeknete, aha, já vím, že tady Honza to řešil, tak mu třeba napíšete na LinkedInu. Nebo budete vědět, že Honza říkal, existuje tady ten nástroj, tak ho vygooglíte, podíváte se, jestli řeší přesně ten váš problém a budete mít to povědomí. Takže ta účast na akcích vás rozvíjí nejenom tím, že tam potkáte lidi, ale i těmi informacemi, přestože je nemusíte být schopni v tu chvíli aplikovat. Já jsem třeba teď byl na CityJS v Londýně, kde byli lidi, kteří připravují aplikace, kde je 300 lidí na jednom projektu, jenom na frontendu. A samozřejmě bych to strašně rád aplikoval. Ale díky nim vím, že nemá smysl to aplikovat rovnou, protože ta náročnost je tam zbytečná, pokud je nás v týmu 5, ale zároveň vím, komu se ozvat a vím, co hledat. Potom dobrovolná výpomoc na akcích. Může se stát, že zejména když měníte práci a vyhradili jste si nějaký čas na to, abyste se vzdělávali, tak nemáte zrovna peněz na zbyt a některé konference tak můžou stát klidně 500 euro na osobu. A jak se tam dostat? Samozřejmě pokud chci na takovouhle akci, tak buď na to můžu mít peníze, ale pokud se obávám, že mi to nedá tolik, tak ty peníze asi nevynaložím. Nicméně spousta akcí hledá nějaké dobrovolníky, někoho, kdo to připraví předem, bude tam k dispozici kdykoliv po ruce. A takhle já jsem se dostal kdysi na ReactiveConf v Bratislavě, kde jsem měl možnost potkat spoustu zajímavých speakerů a nestálo mě to vůbec nic, jenom to, že jsem odtahal pár židlí. Potom tady jsou nějaké zaměřené skupiny. Na Facebooku najdete skupiny, kam se můžete přidat. Já zmíním třeba skupinu frontendisti. Ta funguje i na platformě Meetup, kde se právě dávají nějaké další akce. Můžete tam se i subscribenout k tomu,
aby vám chodily notifikace, že je tady nová akce a zároveň Meetup je docela inteligentní a doporučuji vám podobné akce. Takže když budete zapsáni na akce v Brně, které se týkají testování a objeví se nějaká další organizace nebo Meetup s podobným tématem, tak Meetup to automaticky pošle na váš e-mail a vy tak nepřijdete o možná zajímavou akci. Takže tohle je další varianta, jak se dostat k té komunitě a dostat k velice zajímavým informacím. Tak, když už se dostanete k tomu, že jste byli osloveni a je tady nějaká možnost se připravit, tak to nepodceňte. Možností, co dělat, je spousta. Ten základ je seznámit se s firmou. Není nic horšího, ale pokud jdete na pohovor do firmy a řeknete jiné jméno nebo vůbec netušíte, proč tam jste, tak to může působit velice neprofesionálně. Na druhou stranu, když budete vědět, co ta firma dělá, čemu se věnují, jaké mají projekty a třeba si i zkusíte ten projekt, na který byste potenciálně měli nastoupit, tak rozhodně utkvíte v paměti. A to je to, co chcete. Chcete, aby si vás pamatovali, protože to může rozhodovat v případě dvou uchazečů, kteří jsou na tom stejně, tak to působení je docela zásadní faktor, protože v důsledku IT často není jenom o tom, jaký máte hard skills, ale i jaký máte soft skills, jak zapadnete do týmu. A tady to seznámení se s firmou je zásadní záležitost. Když už jste se seznámili s firmou, nebojte se připravit si otázky. Můžou to být otázky na tu pozici. Co přesně její náplní, jestli je tam někdo další, kdo tu pozici vykonává, nebo někdo další, s kým se o ní můžete pobavit. Protože ten člověk sám, který ji vykonává, vám nejlépe popíše, co je jejím obsahem. Taky se klidně ptejte na projekt. Jak dlouho je ten projekt třeba v provozu, jestli měli nějaké velké změny, nebo se můžete ptát i na to, že jste si ten projekt vyzkoušeli v trialu a zjistili jste, že vás tam něco zaujalo, tak se chcete doptat na tu feature. Super věc, projevíte zájem a když se ještě do toho projektu zaregistrujete, vyzkoušíte si ho, tak to zase zanechá velký dojem. No a poslední věc, můžete se ptat i na samotnou firmu. Většina firem tak má víc projektů a celá ta firemní kultura tak se může napříč projekty lišit, ale i to smýšlení celé té firmy je důležité a je fajn vědět, kam se vlastně hlásíte a oni zase budou rádi, že jste se na ně podívali a víte, kam se vlastně hlásíte a na něco se zeptáte. Tak, v rámci přípravy nepodceňte angličtinu. Jsou pozice, kde angličtina není tak zásadní a jsou pozice, kde angličtinu vůbec nepoužijete pro komunikaci. Na druhou stranu ta pasivní angličtina, která se používá pro čtení dokumentace, je důležitá. Dneska máme spoustu možností, spoustu aplikací, jak se angličtinu naučit. Já jsem třeba angličtinu hodně zlepšil tím, že jsem si jak operační systém, tak telefon přepnul do angličtiny a díky tomu jsem s ní byl ve styku na denní bázi a už to nešlo jinak, než že se mi dostala hodně pod kůži. Pokud chcete nějakou aplikaci, tak Duolingo je nejznámější, ale možností je spousta. Je potřeba trošku hledat nebo si zaplatit nějaký kurz, je to na vás, co vám vyhovuje. Ale je důležité vědět, že vás nesmí překvapit nebo nemělo by vás překvapit, když v rámci pohovoru řeknou OK, let's switch to English. A oni se vás zeptají na nějakou otázku, stačí jedna, dvě otázky. A oni ví, že jste schopni v té angličtině komunikovat. Někdy to jsou přepadovky, někdy vám to řeknou, že část pohovoru bude v angličtině, ale je fajn s tím počítat a být na to připravený. Tak, když už je samotný pohovor, tak se nebojte říct nevím. Nesnažte se tahat věci z rukávu, vařit z vody a klidně řekněte nevím.
Přece jenom v začátcích tak toho nevíme spoustu a ono toho popravdě nevíme spoustu i teď. Důležité je si to umět přiznat, protože v tu chvíli můžu třeba začít hledat nebo můžu položit nějakou otázku, doptat se na to, co tím bylo myšleno a jak se k tomu postavit, protože není nic horšího, když působíte sebevědomě, budete tam vykládat o tom, jak se staví jaderné reaktory třeba, kdyby to byla práce mimo IT, a pak by se zjistilo, že tam vlastně jenom jako házíte uhlí a doufáte, že z toho něco bude. Takže se nebojte doptat a nebojte se říct nevím. Bude to působit mnohem líp, než když tam budete házet informace, které jsou zcela očividně lživé. Na druhou stranu, pokud nevíte, že nevíte a řeknete něco špatně, tak to nemusí být na škodu. Prostě se oni vás často upozorní, doplní a vy se pak zase můžete doptat, můžete říct, že jste otázku nepochopili. Variant je spousta, důležité je flexibilně reagovat a projít si hezky tím pohovorem. Další věc, nějaké mluvení obecně. Existuje spousta klubů, já jsem třeba chodil do Toastmasters, kde se trénuje mluvení obecně. Ať už na nějaké téma, nebo s okamžitým tématem, bez toho, abyste měli čas na přípravu, může se vám to hodit. Je to vaše prezentace. Je to to, jak vy působíte a bez toho se nepohneme dál. Tak, tip, který se týká minulé práce, pokud jste už měli práci, kde jste měli právě ty technické znalosti, a nebo to byla přímo práce v IT, tak je super využít LinkedIn endorsement. Nevím teď, jak to překládá do češtiny, ale je to v podstatě možnost si nechat potvrdit vlastnosti, že umíte třeba HTML, že umíte CSS, a LinkedIn má dvě možnosti. První z nich je automatické potvrzení, to znamená, že absolvujete kvíz. Ve chvíli, kdy ho splníte nad nějakou hranici, tak vám tam svítí automaticky potvrzení od LinkedInu, že tady ta možnost, tady ty znalosti máte, a zároveň to podle toho i vyhledává. Když třeba někdo v rámci LinkedInu hledá člověka, co má znalosti HTML, tak je to klíčové slovo, které je v tom profilu. Vy tu znalost máte potvrzenou a on to automaticky na profilu vidí. Další věc, pokud to byla už vyloženě technická práce, kde jste ty znalosti vykonávali a někdo ví, že ty schopnosti máte, tak si to nechte potvrdit. Napište kolegům, požádejte je, nebo je můžete potvrdit jim ty znalosti a pak jim napsat, že budete rádi, když to udělají sami. Netlačte zase moc na pilu, ale to potvrzení je docela důležité a když se podíváte na některé profily, tak mají třeba stovky potvrzení těch schopností. Ale stačí mít nějaké potvrzení. Ono to ukáže, že váš profil žije a je nějakým způsobem aktivní. Potom je tady další varianta, to je LinkedIn doporučení. V případě, že už jste někde působili dlouhou dobu na to, aby vás někdo mohl doporučit, tak je super, když vám to doporučení dá. Oni si pak přečtou, potenciální zaměstnavatelé vidí, že jste spolehliví, že umíte dohledávat informace, nebo cokoliv tam o vás napíšou, a to doporučení je jakési psané stvrzení toho, co jste dělali. Protože to potvrzení v rámci jako endorsement je jenom o tom, že někdo zaklikne ano, Petr umí React, Petr umí HTML, a v tom doporučení tak se může rozepsat o vaší osobě, může ukázat, co jste zač, jak jste mu pomohli, jak jste se mu věnovali, nebo jak jste byli plný student, jak jste jako junior nasávali znalosti a nikdy se nepřestali učit. Je to super záležitost, doporučení fakt doporučuju. Tak, zase je tady čas na slajdou. Jen tam tentokrát spousta možností, nahoře tady na slajdu budou vidět jenom ty nejpoužívanější, ale aspoň zjistíme, co kdo má nastavené na LinkedInu.
Tak nevím, je absolutní vítěz, vede o krásných 14% a je to velice důležitá věc. Už jsem to říkal, nehrajte si na nějakého Schumachera nebo na nějakého Rocky Balboa, prostě když nevíte, netřeba si hrát na mistra světa. Potom se můžete doptat. Tak, pojedeme dál. Teď expertní tipy. A zase začneme nějakou sebeprezentací. Můžete klidně psát o své cestě. Začít tím, jak jste se k tomu dostali, že se chcete dostat do IT. A je jedno, jestli se chcete dostat do vývoje AI nebo dělat nějaké jednoduché weby. Můžete psát o čemkoliv, co vás na té cestě potkalo. Existuje třeba i výzva 100 Days of Coding. A je spousta lidí, kteří to pojali nejenom tím způsobem, že každý den na pár minut sednou k tomu, aby programovali, ale každý den napíšou o tom, co je zrovna potkalo, jakým výzvám čelili, nebo co naopak vyřešili. A ta aktivita na těch sociálních sítích se vyplatí. Fakt to stojí za to. Nemusí to být vždycky sociální sítě, můžete mít i vlastní blog a jenom to přesdílet na LinkedIn. Už je to problematika sama o sobě, jak působit takhle na LinkedInu, případně jiných sociálních sítích, ale když dáte najevo své schopnosti a vaši cestu, tak to zaujme. Ta aktivita se někomu zobrazí, on uvidí, že se tomu pravidelně věnujete. Tady bych se podíval na právě takový příspěvek naší studentky, která napsala velice obsáhlý příspěvek o tom, jakým výzvám čelila, co jí potkalo, a přestože má full-time práci, tak, jak píše, zůstala motivovaná a učila se po své práci. Takže za mě rozhodně super záležitost nebát se podělit o své znalosti a o svou cestu. Tak, LinkedIn, precizní profil, banner, který máte nahoře vedle vaší fotky nebo nad vaší fotkou a částečně vedle, tak je důležitá věc. Máte v podstatě tři možnosti, co na tom banneru mít. Můžete tam nemít nic, což je výchozí hodnota. Můžete se podělit o to, že se třeba připravujete na vstup do IT. Terka se připravuje s námi, takže máme takhle připravený banner. A každý, kdo se na ten profil podívá, tak aniž by přečetl jedinou část textu z toho profilu, tak ví, že Terka se tomu věnuje a má zájem se posunout dál. To je ta parádní varianta, je tam vidět, čemu se věnujete, že se chcete posunout dál. A nebo můžete dopadnout jak kamarád a zkusit to trolit. Jenže když to takhle trolíte, tak můžete dopadnout tak, že vás budou odmítat jenom proto, že působíte naprosto neseriózně a pro spoustu prací to může být potenciálně problém, tak se rozhodnou vás radši nekontaktovat. Tak, a když se podívám na nějaký jako profil, který jsem ladil, a dal jsem tomu spoustu hodin času, tak důležitá věc, mám tady napsané, co dělám a jakou mám pozici. První část je ta, co dělám, nebo kam se chci dostat, že chci vstoupit do IT. Může to být do nějakých 120 nebo 140 znaků, a mělo by se to tam vejít, protože to se spolehlivě zobrazí, když si někdo najde na váš profil. On uvidí vaši fotku, případně uvidí tu úvodní fotku a pak uvidí tady ten text. A je fajn, když z toho hnedka pozná, o co vám jde, co děláte. Tady zase profil ve více jazycích. A když třeba máte tu cestu zazdílenou a jsou tam zajímavé části, které chcete vypíchnout, tak je super ty příspěvky i připnout. Podívat se na to, co mělo spoustu reakcí, k čemu vám lidi gratulovali, případně nějaké certifikáty. Super, máte to tam připnuté a hnedka nahoře tady ta sekce svítí. V sekci About tam můžete napsat takovou jako delší verzi motivačního dopisu, která není cílená na tu konkrétní práci, ale mluví o vás, co děláte, jak se učíte a zase dá se to přečíst, ale tady ta sekce netřeba tomu věnovat desítky hodin času, není tak moc využívaná a
abyste tomu museli věnovat víc času, než je nezbytné. Mnohem důležitější je mít v pořádku ty práce. Potkávám spoustu lidí, spoustu profilů, kteří mají práci, ve které už dávno nedělají, ale mají tam stále vyplněné, že tam jsou doteď. Potom se vám často ani neozvou, protože pokud vy jste z práce odešli a teďkom se učíte a chcete se dostat do toho IT a máte tam, že furt někde pracujete, tak to často nevypadne v těch filtrech. Potom je potřeba se sám mnohem aktivněji ozývat, než když automaticky vypadnete z těch filtrů, že třeba hledáte práci, žádnou práci nemáte. Dá se podle toho filtrovat, ty filtry na LinkedInu jsou hodně pokročilý, zejména pro rekrutéry. Tak. Tady tak je nějaké vzdělání. Nemusíte tam dávat tu střední, nebo dejte tam aspoň to nejvyšší dosažené vzdělání. V mém případě je to střední škola, může to být vysoká. Nebojte se to tam zveřejnit a v případě, že jste něčeho dosáhli během vašich studií, tak tam klidně můžete dát i obrázky třeba z toho, že jste se umístili na nějaké soutěži. Zase ten profil působí mnohem zajímavěji. Pokud jste získali nějaký certifikát, prošli jste nějakým kurzem, tak je super to tam dát. Tady jsou ty skilly. Tady vidíte, že mám nějaký ten LinkedIn test a mám tam potvrzení od 15 lidí, z toho 5 pracovalo ve firmě FlowUp, což je jeden z mých bývalých zaměstnavatelů. A ty skilly se neřadí automaticky. Není to podle toho, kolik máte těch endorsements, ale je to podle toho, jak vy si to sami nastavíte. Takže já tím, že jsem si tam přidal nějaké nové skilly, tak jsem si odsunul ty nejdůležitější, které mě zajímaly a které byly podstatné pro získání práce úplně dolů a potom jsem to musel měnit. Tady máte právě doporučení. Já jsem nějaká doporučení rozdal a zase to působí i jinak o tom, jak jste se postavili k tomu týmu. Že třeba to byl skvělý šéf, že byste s ním chtěli pracovat znovu, ale vaše cesty se zatím nepotkaly. Možností je spousta. Tak, tady jsou nějaké ocenění. Já jsem tam dal i účast na vývojářském pubquizu. A tohle je třeba první limitace, proč je důležité si zvolit, jaký jazyk bude na LinkedInu ten primární. Protože tady, i když mám zvolený profil v češtině, jak je tady vidět, tak ta ocenění jsou jenom jednojazyčná. Takže si vyberte, jak bude váš profil, jaký bude mít primární jazyk a podle toho se orientujte, ať tam není chaos. Tak, GitHub profil. GitHub profil už máte vytvořený, ale ten profil můžete tak dokonale vymazlit, že bude působit v podstatě jako váš životopis. Existuje repozitář GitHub Profiles. Já jsem vybral jeden z nich a stačí přijít na profil tohohle člověka a já vidím, co on dělá, kde ho najdu, kde pracuje, něco o něm, vidím tady jeho aktivitu. A ten LinkedIn se dá, teda ten GitHub, se dá využít takovým způsobem, že to bude působit velice dobře a velice komplementárně s vaším životopisem. Pak to všechno přidám do popisu videa po přednášce. Tak, dostáváme ke komunitě. To, že jste byli na akcích, ještě neznamená, že jste networkovali. Networking, navazování kontaktů je super záležitost. Nejenom, že se na spoustě akcích zdarma najíte a dostanete pizzu, ale možná získáte i práci. A to vám vydělá na spousty pizz, věřte mi. Takže na těch akcích nebát se zůstat potom, nebát se přidat do nějakého hloučku, poslouchat a dostat se třeba k tomu, že ta firma hledá. A díky tomu se můžete dostat přímo na pohovor. Strategické používání LinkedIn, to je nová úroveň toho, že píšete o své cestě.
není to jenom o tom, že budete psát příspěvky, ale ty příspěvky musí nějakým způsobem zaujmout, musíte, je vhodné komentovat správné lidi, komentovat v tom, abyste o sobě vzbudili povědomí. Na tohle by mohla být samostatná celá přednáška, jak strategicky používat LinkedIn. Není to tak zásadní pro programátory, ale může to docela dost pomoct s tím získáním práce, protože přece jenom LinkedIn je pracovní sociální síť. A když ho strategicky správně používáte, tak můžete získat mnohé. Já jsem minulý rok v květnu a v dubnu, tak jsem začal LinkedIn poprvé používat nějak aktivněji. Psal jsem příspěvky o tom, co jsem řešil, a najednou vyvolalo německé číslo, protože si všimli mých příspěvků, psal jsem v angličtině, komentoval jsem na nějakých vývojářských postech a díky tomu jsem získal super práci a jsem vděčný LinkedInu. Tuhle práci jsem získal díky LinkedInu a díky jeho strategickému používání. Tak, když už jste na pohovoru, tak první věc, kterou jsme si ukázali v minulých typech, v pokročilých, tak bylo skenovat firmu. Ale často víte, kdo na tom pohovoru bude. Kdo tam bude sedět naproti vám, ať už je to HRista, nebo ať už je to nějaký programátor. A tím, že na LinkedInu je ohromná spousta lidí, tak je velká šance, že tam toho člověka najdete. Zjistíte, že třeba dělal 10 let v Javě, takže z toho třeba můžete usoudit, že bude mít větší tendence pokládat otázky na objektově orientované programování. Nebo tam uvidíte, že se zajímá o tyhle věci, že má tady ty koníčky. Může to pomoct i tomu small talku během pohovoru nebo po něm, když se neřeší ta technická část, ale i ten fit do té firmy. Takže projít si ty lidi z firmy a vědět, s kým vlastně na ten pohovor jdete, zanechá strašně dobrý dojem. Samozřejmě nemusíte si dělat složky na ty lidi, abyste měli jako tady Shannon informací na obsazenstvo pohovoru, ale je fajn aspoň o nich něco vědět. Můžete si zajít na nějaké mock interview, to jsou simulovaná interview, která nevedou k tomu, abyste získali práci, ale abyste si procvičili to, jak takové interview probíhá. Zase Junior Guru dělal podobnou akci, my s tím možná přijdeme časem taky a bude možnost si vyzkoušet pohovor na nečisto. Další varianta, kterou můžete dělat, je, teď už je AI naprosto všude a když se správně nastaví ChatGPT, dají se mu informace, můžete mu třeba skopírovat celý ten inzerát a říct, jsi na straně pohovorujícího a pokládáš mi otázky, provádíš mě tím pohovorem a natrénovat si to. Není to stoprocentní, není to tak dokonalý jako to interview s reálnýma lidma, ať už to reálný interview nebo to mockovaný, ale rozhodně vám to může pomoct si uvědomit, co třeba děláte za chyby. Dokonce už existují i aplikace, kde si v podstatě s tím ChatGPT povídáte a ono syntetickým hlasem odpovídá, takže to může působit ještě víc, že si to nahráváte a zjistíte, že se pak u něčeho zakoktáváte a tak dále, že jste neřekli nevím, místo toho jste si hráli na mistra, můžete si to projít a získat tu zpětnou vazbu. Potom, co proběhl pohovor, tak je super zase utkvět v paměti. Udělat nějaký follow-up, podívat se na to, že jste na té firmě strávili nějaký čas, ale oni strávili čas s vámi. A když si jim ozvete, poděkujete za to, že to bylo moc příjemné, že jste získali třeba zpětnou vazbu a pomohlo vás to posunout, tak si vás zase uloží do paměti. A to, že si vás pamatují, může rozhodnout o tom, že tu práci získáte. Tak, expertní typy ostatní. Je možnost si vytvořit vlastní webové portfolio. Já tohle dávám až jako tu expertní verzi, protože si myslím, že mnohem důležitější je mít ten svůj kód hezky na GitHubu, aby byl vidět ten kód. Když naproti tomu si udělám webové portfolio, kde budu mít odkazy na ty projekty, ale nikdo nebude vědět, jak jsem ten kód napsal, v jaké je kvalitě, tak to v podstatě nemusí nic vypovídat. A webové portfolio může být mnohem hodnotnější třeba pro designéry nebo pro fotografy a tak dále,
ale pro samotného vývojáře to webové portfolio nemá takovou roli jako přístupný kód, ze kterého je možné poznat ty schopnosti toho člověka. Tak, technická příprava. Je spousta platform, kde se můžete připravit. Mezi nejznámější dvě patří LeetCode a HackerRank. Tam se procvičují algoritmické věci a spousta firem cvičení z těchto platform používá v rámci pohovoru. Trošku se od toho ustupuje, přijde mi, že na frontendu se od toho ustupuje rychleji než na backendu, ale nikdy neuškodí tady ty znalosti mít a vědět, co vás případně může čekat. Zároveň vás v rámci pohovoru může čekat logická hádanka. Můžou to být logické hádanky, které jsou docela smysluplné a dávaly se třeba na nějakých olympiádách, Daltonech a tak dále ve škole. A můžou to být naprosto nesmyslné otázky typu mám tmu v pokoji a potřebuju vybrat ponožky tak, aby měly stejnou barvu, když mám černou a bílou. Je to logická hádanka, ale já bych si rozsvítil. Takže naschle. Ale nebuďte překvapení, že někdo tohle používá a bere to za směrodatné. Ta příprava se nikdy jako neomrzí a může se vám to vyplatit později. Tak, je čas hlasovat. Zase přejdeme na slajdou a podíváme se na to, co má kdo splněno. Tak, když tak koukám na ty výsledky, tak je vidět, že jsme se posunuli z procenty výrazně dolů a není to vůbec překvapivé, protože tady ty typy už jsou pokročilejší a není vůbec na škodu, že je nemáte, že je neděláte, ale je super vidět, že máte tyhle možnosti a co všechno ještě můžete zlepšit, abyste zvýšili svoje šance získat tu práci. Berte to spíš jako inspiraci, netrapte se tím, že nesplňujete tyhle věci. Tak, zhrneme si, co jsme se dozvěděli. Máme nějaké tři úrovně typů, je to moje rozdělení, není to nějak směrodatné, je možné, že děláte některé věci z expertních a některé z pokročilých zase ne, ale jak jsem říkal, je potřeba si uvědomit ty možnosti. LinkedIn je věc, kterou vypíchnu a budu vypichovat stále a znova. Používejte ho. Vyplňte si tam ten profil a mějte ho aktuální. Stejně jako mějte aktuální CVčko. Pokud budete mít na LinkedInu odkaz na CVčko a budete tam mít úplně jinou skladbu prací, tak to bude působit divně a může to působit až jako lživě a negativně. Zapojujte se do komunity, ať už na náš Discord, na Junior Guru Discord, nebo třeba skupina frontendisti na Facebooku. A možností je spousta. Choďte na ty akce, choďte na streamy, přidejte se do diskuze a nebojte se zapojit. A bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Teďka se přesuneme k otázkám a odpovědím a na slajdou. Tak Petře, děkuji za přednášku a mám na tebe hned několik otázek, než se přesuneme ke slajdu. Je to tvůj první stream a tvoje první streamová přednáška. Jak ses na to připravoval? Jedl jsi pizzu? Pizzu? Když jsi vzpomínal akce, tak jsi mluvil o pice a zazářily ti oči úplně. Jo, takhle. No dneska jsem pizzu nejedl, ale na akcích jím pizzu. Na CityJS jsem sežral asi pět pizz, takže
Je to super. A jak jsi připravoval teda na svůj první stream? Jak jsem se připravoval? No, nejdřív jsem si udělal osu, abych nezahltil lidi, tak jsem to rozdělil do kategorií. Potom jsem si ty typy znovu prošel s denním odstupem, abych věděl, jestli jsem na něco nezapomněl, nebo co tam třeba přidat, jak to kategorizovat a tak dále. A rozhodl jsem se použít Canvu na prezentaci. Nakonec jsem během prvních 5 minut zjistil, a to mi natolik nevyhovalo, že jsem prostě to vzal, přehodil do Google Slides, abych měl ten flow, na jaký jsem zvyklý. A během toho jsem zjistil, že do Google Slides jde přímo vložit slidou, jak jste viděli, a potom jsou tam živě ta data v rámci přednášky. Takže se mi úplně rozzářily oči, když jsem zjistil, že můžu aktivně zapojit publikum a trošku je probudit z toho tranzu, protože přece jenom 45 minut je na přednášku už docela dost. A když frontendisti během covidu dělali streamy, tak drželi v přednášky do 20 minut, protože to může být značně unavující pro lidi. Nevím, jestli Petr vypadal jen mě, nebo jestli to je... Tak, protože já Petra vůbec neslyším. Já nevím. Dobře, už asi slyším. A říkal jsi, že je důležité mít kontakt v životopise. Je to i číslo a e-mail nebo i adresa domů? Adresa domů by to být neměla, jednak protože to je potenciálně nebezpečné, ale druhák v dnešní době je důležité spíš města. To, že se někam, to, že někde bydlíte, že bydlíte na Praze 11, není vůbec podstatné pro to, jestli získáte práci na Praze 1 nebo ne. A teď nevím, kde ty Prahy vlastně jsou. Nejsem Pražák. No to Prahy se vypadá. Co? Prahy se vypadá. Úplně? Mhm. Tak. Tak, počkat. Omlouváme se za technické problémy. Vypadl nám tady mikrofon. Vypadl mikrofon nebo vypadla kamera? Přesně, nevím, přišla mi zpráva, že jsi vypadl. A já jsem tě neslyšela, takže okay. Budeme pokračovat takhle. Co říkáš? Dobře, výborně. Ještě, že můžeme takhle flexibilně zareagovat. Dobře, tak a vypadl jsi v moment, kdy jsi popisoval, jak jsi připravoval na tuto přednášku. Jo, takže na přednášku jsem se připravoval tak, že jsem si sepsal věci dopředu a udělal jsem si nějakou osu. Potom jsem se rozhodl, že tomu dám denní odstup, abych zjistil, na co jsem zapomněl, přeskládal si ty myšlenky, seřadil to tak, jak by to mělo být. A potom jsem to začal přesouvat do Canvy, kde jsem během prvních 5 minut zjistil, že mi Canva jako prezentační nástroj absolutně nevyhovuje, protože chci odhalovat postupně informace, o kterých mluvím, abych nerušil posluchatele tím, že by četli celý slide. A Canva tohle neumí animovat, nebo ne jednoduše, tak jsem se rozhodl, že to všechno překopíruji hezky do Google Slides a použiju to, co mi je příjemné. Dobře, pokračuj. Během toho jsem zjistil, že Google Slides podporují Slido, takže jsem ho zaintegroval a jak jste viděli během přednášky, tak je tam rovnou výsledek té ankety, která tam zrovna je, takže se snažím udržet to publikum aktivní, aby dávali pozor, protože přece jenom 45 minut je docela dlouhá doba a když frontendisti dělali streamy během covidu, tak to drželi do 20 minut, protože pak jim lidi začali ztrácet pozornost. Přesuneme se k mé druhé otázce a to bylo, co znamená mít kontakt v životopise, jestli to číslo, e-mail nebo i adresa domů. Jo, rozhodně bych tam nedával adresu domů. Jednak je to potenciálně nebezpečný a jednak absolutně není podstatný, jestli bydlíte na Praze 11 a získáte práci na Praze 1. A to jsou jako ty dva hlavní faktory. V případě, že chcete pracovat na remote, tak je to tam rozhodně fajn uvést, protože spousta firm neumí pracovat s remote a představují si remote jako hybrid. Na druhou stranu je to záležitost, která se juniorů týká podstatně míň, protože když firmy neumí pracovat na remote se zkušeným týmem,
tak pro juniora by to bylo absolutní utrpení a pravděpodobně by měl velice složitý začátek kariéry. Dobře, děkuji za odpověď. Přesuneme se ke slajdu. A první otázka je hned, co si myslíš o tom, když si na... Neřekl, že to je špatně. Je super s tím seznámit toho pohovorujícího dopředu, že si třeba budete dělat poznámky, že si tam dáte ten notýsek, aby se najednou nedivil, nesnažil se vám tam nakukovat, jestli tam máte poznámky, abyste podváděli. Hezky, transparentně podívat se na to dopředu a nazdílet to. A psal by si se na papír, nebo by si to psal jako poznámky do počítače? Podle mě papír působí líp. Papír působí líp. Záleží taky na tom, jak ten pohovor probíhá. Pokud ten pohovor máte celý na počítači, třeba protože to je online, nebo protože se tam díváte na váš kód a napíšete si poznámky přímo do toho kódu, když vám to komentuje, tak je to v pohodě. Takže já řeknu jenom, to záleží. Děkuji. Druhá otázka, jak by mělo vypadat ideální portfolio začínajícího testera? Tam... To je hodně náročné, že? Je to náročná otázka, protože ten záběr těch firem, co dělají, tak může být ohromný a v podstatě chtít být tester je jako... já nevím ani k čemu to přirovnat. Je to prostě strašně široká škála a je fajn si to trošku zúžit, abyste věděli třeba, že chcete testovat webové aplikace nebo že chcete testovat hry. A vědět, protože ty nástroje a ty znalosti se docela liší. Ten podklad pro to, jak přistupujete k tomu testování, že musíte být pozorní, dávat si majzla na chyby, tak ten je přenositelný napříč všemi odvětvími testování. Ale ty nástroje tak jsou někde úplně jinde. Někde jsou pokročilejší, někde je potřeba všechno dělat manuálně, někde už se to automatizuje prakticky kompletně. Dobře, děkuji. Další otázka. Když pominu možné finanční výhody, podle čeho by se rozhodoval, kdy se zvednout z první práce a jít domů, o dům dál? Co je důležité hledat v té další? Mám 2 roky praxe. Záleží to na prioritách. Já jsem hodně založený na tom, že chci používat moderní technologie, aktuální technologie a je to pro mě jeden z faktorů. Ostatně hnedka v první práci tak jsem odešel proto, že i když jsem byl nabraný na frontend, tak jsem byl nucený dělat PHPčko. Ještě k tomu to bylo PHP 5.2, kde se pole zapisovalo pomocí array kulaté závorky, takže mi z toho tak bouchala hlava, že i když jsem v podstatě nic nemusel dělat, tak jsem radši odešel. Takže je to o tom, jak si stanovíte priority, jestli se chcete rozvíjet, nebo jestli chcete větší peníze, nebo jestli chcete to brát jako investici a brát akcie, nastoupit do nějakého nadějného startupu, který vypadá, že by se mohl rozvinout a je potřeba si to vždycky poskládat podle sebe, protože je to individuální. Ptáš se na pohovoru na fungování týmu? Rozhodně. Je to věc, kdy já bych třeba nedovedl pracovat v nějakém waterfallu a tím, že dělám plně na remote, tak je to pro mě zásadní záležitost, jestli ten tým je tak schopný fungovat. Protože v případě, že jsem jediný, kdo dělá na remote, a celý tým se schází každý den na kafy, tak pravděpodobně nebudu vědět některé informace. A to je součást toho, jak ten tým funguje. Ano, je důležité se zeptat na to, jak funguje tým, jestli se třeba schází, když chcete pracovat remote nebo tak. Další otázka. Všimla jsem si, že Tereza měla na profilové fotce Open to Work. Je to důležité? Musím si kvůli tomu upravit fotku? Není potřeba si kvůli tomu upravovat fotku? LinkedIn to umí automaticky. Vy si tam zakliknete, že jste otevření práci a on vám sám tu fotku upraví a ve chvíli, kdy práci získáte, tak si to zase odstraníte a on to LinkedIn automaticky zmizí. Zároveň ve chvíli, kdy dáte open to work, tak vám LinkedIn nabídne, abyste o tom napsali příspěvek. Je fajn tam napsat, co hledáte, kam směřujete a tady ten příspěvek má obrovskou prioritu v zobrazování. Takže když tam napíšete ty informace tak, jak chcete, aby byly vidět, tak se dostanou ke spoustě lidem. Jeden z mých nejúspěšnějších příspěvků byl právě o tom, že jsem oznamoval novou práci
A přestože jsem vůbec nepublikoval aktivně, tak se to dostalo třeba k 50 lidem, kteří na to zareagovali. Kde získat praxi jako začínající tester? Možností je několik. První je využít volně dostupné repozitáře, kde jsou aplikace už hotové k tomu, aby byly testované. Potom je tady další možnost, a sice zkusit si nějak exploratory testing, nevím, jak bych to přeložil, tak zkusit si to na reálné aplikaci, podívat se na to, jak se třeba objednává na KFCčku. Zkusit si projít celým tím systémem, udělat si poznámky, případně si to nahrát a tím získat zkušenosti. A ten výstup z toho se dá taky nahrát na GitHub. Můžete prostě tam napsat zprávu o tom, jak jste dělali exploratory testing tohohle webu, přišli jste tam na nějaké potíže a není vůbec špatně to nahlásit. Já jsem si třeba dělal rezervaci do dýmkárny v Brně a prostě tam byla tak špatná user experience, že jsem se rozhodl jim do poznámky přidat zprávu o tom, že to nefunguje. A tady to teda nedopadlo nějak dobře, protože oni si mysleli, že chci nahradit jejich vývojáře a že hledám práci, tak na mě reagovali docela jako negativně a v podstatě mi dali velice výrazně najevo, že nehledají nikoho dalšího na práci. Přitom jsem to napsal jenom jako přátelskou poznámku. Děkuju. A další otázka možná pro tebe bude náročnější odpovědět. A díra v životopisu typu dlouhá rodičovská dovolená. A tři děti. Jak bys to tam napsal? Já si myslím, že tahle záležitost jednak na LinkedInu jde dát jako pauza a do té pauzy i napsat, co jste zrovna dělali. Takže ta rodičovská tam může být velice transparentně uvedená. A druhá, i během té rodičovské se spousta lidí vzdělává. Máme v kurzu několik maminek, které se snaží dostat do IT a právě k tomu využívají nějaký ten čas, který mají během rodičovské. Co se děje mnohem častěji, že když si dáte nějaké jenom volno a je to třeba na měsíc, na dva, tak to působí spíš jako díra, na kterou se mnohem častěji zeptají. Na rodičovskou, tak tam je to mnohem chápanější. Děkuju. A další otázka je od Anonyma, stejně jako spousta dalších otázek, ale tady se Anonym ptá, je lepší čekat na vhodnou příležitost nebo jako junior vzít jakoukoliv pozici, co se naskytne, i za velmi nízký plat? Já bych byl proti tomu vzít jakoukoliv pozici, protože jako junior se potřebujete rozvíjet a je fajn tam mít nějakého mentora, nějakého buddyho nebo někoho a proto bych se i ptal na to, jak ten tým funguje. Co ten tým dělá, jestli tam budete mít někoho přiděleného. A rozhodně bych, pokud vás to vyloženě nenutí, tak bych nebral práci za nízký peníze, která je absolutně nevyhovující a byl bych tam taková, nevím, jak to říct slušně, že bych dělal všechno, tak. Chápu. A další otázka je na tvé oblíbené téma, práce na IČO. Jak je to s prací na IČO u první IT práce? Je tato forma spolupráce vhodná pro juniora? Je tam nějaký možný fuck up, který nevidím? Přiznání si udělal. Jo. Tak já jsem velký fan da IČO, protože IČO vám přinese víc peněz, a v podstatě míně vám sebráno a zaměstnavatel ty náklady, které na vás ušetří, tak vám je může promítnout do platu. Moje první práce byla, hele, buď dostaneš 20 000 na půl úvazek, nebo 25 000 na IČO půl úvazek. Takže ty možnosti tam takhle jsou a je potřeba si uvědomit, že občanský zákoník kryje fakt hodně věcí, a pokud to na IČO nemáte kryté, tak se může stát, že vám to způsobí nemalé potíže. Já jsem toho fanda, ale už jsem si vědom těch možných problémů, co to může přinést. A je to vždycky o tom, že jste seznámeni s tím, jaká rizika na sebe berete. Dobře, to bylo méně obsáhlé, než jsem čekala. Protože práce na IČO je velice upovídané téma pro Peťu.
A teď se přesuneme k další otázce. Je reálné začít pracovat na remote v zahraničí? Je třeba zařizovat mnoho dokumentů a podobně? Nebo je to snadnější, než se zdá? Na remote v zahraničí je to jednodušší, pokud půjdete na IČO. Pokud je pro vás IČO no-go z důvodu, že potřebujete mít nějakou jistotu nebo nechcete řešit ty rizika právě s tím spojená, tak to je jako velký problém, ale na IČO tak je to docela jednoduchý, zvlášť v rámci Evropské unie, tak v podstatě jenom fakturujete do zahraničí a stanete se, myslím, se tomu říká identifikovaná osoba a ty faktury už tam jsou v podstatě ve standardním režimu, ale stejně bych se radši poptal účetní, abych to měl všechno v cajku. Já jsem takhle fakturoval do Estonska a zjistil jsem až po půl roce, že jsem vlastně jako nenahlásil, co jsem měl, a kdyby si toho někdo všiml, tak z toho může být problém. Dobře. A máme tady poslední otázku. Má cenu brát méně náročnou a hůře placenou práci, jen aby měl člověk aspoň nějaký příjem a mezi čase se vzdělávat dál a schánět tu vysněnou? Za mě je to individuální. Ostatně jako všechno, protože někdo má vytvořený polštářek, ví, že se může dlouhou dobu věnovat tomu, aby se vzdělával bez toho, aby potřeboval nějaký příjem, ale někdo ten luxus nemá. Takže poskládat si priority a pokud ta práce není tak náročná, tak je to fajn. Já jsem třeba během první práce jsem chodil na festival Fantazie, kde jsem na noční, kdy jsem hlídal šatnu, programoval normálně do práce, ani jsem si nebral volno, prostě jsem jenom řekl, že nebudu dostupný během dne, ale svou práci odvedu, a nebo jsem se dál vzdělával. Takže pokud ta práce není tak náročná, typicky třeba nějaký recepční na hotelu, kam skoro nikdo nechodí, a kde byste skutečně jenom seděli, tak je rozhodně fajn to vzít a vzdělávat se během toho. Děkuji, Petře, za odpovědi a vám děkuji za všechny položené otázky. A teď se přesuneme k ohlášené anketě, a to za měsíc 24.5. si pro vás připraví přednášku Lukáš Caha, CTO Euclidu, ale Lukáš má mnoho nápadů na přednášky a nám jich zaslal hned několik. Vybrali jsme 3 témata a jen na vás, které téma by se vám líbilo. Je tam otázka? Jo, ještě je tam otázka, zmizela. Tak je možné pro juniora najít cestu do project managementu, například když je silnější v soft skills a komunikaci? Já si myslím, že rozhodně. Měli jsme v jedné z prací kolegu, který během internshipu zjistil, že to není pro něj, dostal se do project managementu a je to vždycky o tom, že se spojíte s těma správnýma lidma a nazbíráte ty zkušenosti. Nemyslím si, že to je nereálný, jsou to odlišné věci a potom i v kariéře, tak není to jako další kariérní cesta, stejně jako není další cesta ze zkušeného programátora se stát manažerem lidí. Jsou to 2 samostatné věci, je to individual contributor a engineering manager a je to prostě o tom, co vám vyhovuje. Pokud potřebujete komunikovat a víc vám to sedí, tak jděte touhle cestou a myslím si, že to je naprosto reálný. Děkuji, Petře, za to poslední odpověď a za mírné vyrušení toho, co jsem vlastně říkala, protože Lukáš Caha, CTO Euclidu, si pro nás připravil na několik témat. Když se podíváte na slajdo, můžete hlasovat o 3, které můžete hlasovat mezi 3, které by se vám nejvíce líbilo. A případně nějaké další na našem LinkedInu nebo potom na události rozešleme dál, rozhodne o tom, co uvidíte za měsíc 24.5. Lukáš o tom bude informován a můžete se na něj těšit. Tentokrát, tak stejně jako další přednáška, tak to přesouváme na středu, protože jinak by hrozilo, že budeme mít kolize s Junior Guru klubem, který je
pravidelně, nepravidelně mívá v úterý, takže jsme se rozhodli přesunout všechny naše přednášky na středu. Zatím to vypadá stále na 17.00, pokud by se víc lidí ozvalo, že potřebují pozdější čas, třeba 18.00, tak to ještě upravíme. Dobře, jak dopadlo naše hlasování? Účast. Kdo chce s námi dál diskutovat, tak budeme dispozici na Discordu, tak se nebojte připojit. A další přednáška bude za 14 dní, 10.5. A to se nám představí Svetlana Margetová s tématem přístup ke vzdělání a jak díky němu vyrůst. Také. Tak já musím říct, že bylo super tady být, odpovídat na ty dotazy. Sešlo se jich spousta, fakt jsem to nečekal. Jsem skoro jak Karel Gott, panebože, ještě dostanu Slavíka. Tak jo, budeme se těšit na Discordu a za 14 dní, respektive za 15. Ahoj, mějte se na Discordu. Čau, čau.